Ahoj, děti. Na straně 46 pojďme pokračovat druhým cvičením. Opět krátké zadání, počítej. Za chvíli to uděláte samostatně, jenom připomenu. Za A dosazujeme tady v tom sloupečku sedmičku a výsledek napíšeme sem. Za B dosazujeme pětku a výsledky píšeme do sloupečku. Pozor, tady dosazujeme. Za C osmičku a ten výsledek jde do prvního sloupečku, a když za C dosadíme šestku, tak výsledek jde do druhého sloupečku. Ještě mám. Takový nápad, kdyby náhodou jste si nevěděli s některým příkladem rady, nebo jste si potřebovali zkontrolovat svůj výsledek, můžete použít písemné sčítání a očítání. Takže na kousek papíru si třeba napíšete příklad 36 plus 8, znaménko plus nepíšeme, ale určitě si vezmeme pravítko, abychom příklad mohli podtrhnout a počítáte ze zadu, ze spoda, Nahoru a říkáte plus 8 plus 6 rovná se 14, 4 napíšeme, 1 přičteme, 1 plus 3 rovná se 4. Dodržujete sloupeček jednotek a sloupeček desítek. Nebo se budete snažit vypočítat příklad na odčítání. 36 minus 8, dodržujeme jednotky pod jednotky, desítky pod desítky, když tam budou, podtrhneme pravítkem 8 a kolik chybí do 6 nejde, půjčujete si desítku 8 a kolik chybí do 16 8, pěkně, vidíte, sloupeček dodržuju a abych nezapomněl, vrátím jedničku, 1 a kolik chybí do 3, 2, tak, takhle si můžete pomoci, no a nyní si přerušte video, Celé cvičení vypočítejte a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, máte? Tak jdeme na to. První tabulka. 36 plus 7 rovná se 43. 57 minus 7 rovná se 50, 49 plus 7 rovná se 56, 30 minus 7 rovná se 23. Druhá tabulka, dosazovali jste za B, 50 minus 5 rovná se 45, 45 plus 5 rovná se 50, to bylo tam a zpátky, 32 minus 5 rovná se 27, 40 plus 5 rovná se 45. Tak a teďka ta obtížnější část, kdy jste dosazovali osmičku. 30 plus 8 rovná se 38, 40 minus 8 rovná se 32, 34 plus 8 rovná se 42, 53 minus 8 rovná se 45 a teďka jste dosazovali šestku, 30 plus 6 rovná se 36, 40 minus 6 rovná se 34, 34 plus 6 rovná se 40 a 53 minus 6 rovná se 47. Poslední sloupečky už vemu jenom výsledky. 43, 54, 29, 31 a poslední sloupeček. 38, 59, 24, 36. Máte? Skvělá práce!